I udělení se zbytkem je potřeba ověřovat správnost. Jestli jsme dobře počítali, jak jsme to dělali u dělení bez zbytku. Tak příklad. 12 děleno 3 rovná se 4. Proč? Jaký? Protože 4 krát 3 rovná se 12. Násobení nám pomohlo ověřit, jestli jsme dělení vypočítali dobře. Podobným způsobem to budeme dělat i u dělení se zbytkem. 17 děleno 5. Takže 17 určitě není v násobcích čísla 5. Zavoláme si na pomoc nejbližší nižší násobek. 0, 5, 10, 15, 20, stop. 20 už je moc, 15. 15 děleno 5 rovná se 3. 15 a kolik chybí do 17? 2. Takže to zkontrolujeme. K dělení nám pomůže kontrola násobením. Takže 3 krát 5. No ale nesmíme zapomenout ještě na zbytek. Plus 2. Takže to vypočítáme. Násobení má přednost před sčítáním. 3 krát 5 je 15. Připíšu tam a 2 rovná se 17. Takže výsledek se rovná s dělencem, takže jsem počítal dobře. Takže ještě jeden příklad si dáme. Třeba 22 děleno 7. 0, 7, 14, 21, 28, stop, 21, děleno 7 rovná se 3, zbytek 1, kontrola 3 krát 7 plus 1, 3 krát 7 je 21 a 1 rovná se 22. Takže nyní jsme si ukázali, jak si můžeme dělení se zbytkem zkontrolovat.